Je 15. února roku 399 před naším letopočtem a jsme v Aténách, kdysi nejmocnějším řeckém městském státě, který se ale teď už 5 let těžce vzpamatovává z prohrané peloponéské války se Spartou. Nic už není, jako bývalo dříve, v dobách vrcholné aténské demokracie, a tento den to znovu potvrdí. Před soudem totiž stojí 70-letý filozof Sokrates, po dlouhá léta zcela nepřehlédnutelná postava veřejného života v Aténách. Muž, který vstoupil do povědomí celého města jak svými převratnými myšlenkami, tak i excentrickým způsobem života. Teď je tento myslitel souzen za popírání bohu a za to, že svými názory kazil mládež. Hrozí mu nejvyšší možný trest. Proces je od počátku spolitizovaný. Sokrates je zkrátka hlavně nepohodlný a moc dobře ví, že nemá šanci. Ve své obhajobě řekne, že nejde o provinění, ale jen o pomluvy a fámy, a uzavírá to následovně. Je to jako zápasy se stíny. Sami sebe jste přesvědčili, že jsem vinen. Jeho řeč je odvážná, chytrá, ale zároveň provokativní. A 500 soudců mu to dá v tajném hlasování pocítit. V osudí je 280 žetonů vinen a jen 220krát nevinen. Velký filozof má však stále ještě šanci. Mohl by se z trestu buď vykoupit, nebo přijmout vyhnanství. Ale to není jeho styl. Místo toho prohlásí: žil jsem pro tohle město a zasluhuji odměnu, ne trest. Postačí mi, když mi na dosmrti přisknete oběd na náklady občanů. Výsledek: ve druhém hlasování se z 500 soudců vysloví pro trest smrti plných 340. Sam Sokrates to vezme s ledovým klidem. Nezoufá si, ale naopak utěšuje své nešťastné žáky. Zemřu, předtím jsem žil. Jen bohové vědí, co je lepší cesta. Popraven je měsíc po svém odsouzení. Převezme pohár s jedem z bolehlavu a vypije ho. Dnes víme, že tím skončil život jednoho z nejskvělejších myslitelů v historii lidstva. Sokrates se narodil v roce 469 před Kristem, jeho otec byl sochař, matka porodní bába. Otec mu zajistil dobré vzdělání. To ostatně bylo podle tehdejších aténských zákonů jeho povinností. Doba, do níž se Sokrates narodil, byla šťastná. Když mu bylo 10, dosáhly Atény s pomocí Sparty a dalších řeckých městských států rozhodujícího vítězství v dlouhé řecko-perské válce a začalo to, čemu se dnes říká Zlatý věk Atén. Atény byly v té době největší námořní mocností a stály v čele aténského námořního spolku, který ovládal celou oblast Egejského moře až po dnešní Istanbul. Ještě důležitější však pravděpodobně byl vnitřní život v samotných Aténách. Ty totiž byly ve vrcholné fázi jednoho z největších sociálních experimentů té doby, nazvaného demokracie. Stát řídili volení zástupci, občané mohli podávat žaloby na úředníky, na chodu státu se mohli podílet i chudí. Do veřejných funkcí se volilo nebo losovalo. A co je důležité, existovala zde svoboda slova. Největšího rozkvětu dosáhly Atény za Perikla. Ten působil v roli stratéga, tedy nejvyššího vojenského i politického velitele, celých 14 let. Odvolán byl teprve v roce 429 před Kristem, v době, kdy Sokratovi bylo 40. Perikles obnovil Atény v bývalé slávě, nechal znovu vystavět Peršany zničené chrámy, město bylo skutečným centrem středomořského světa. Politicky, ekonomicky, kulturně i myšlenkově. Takové tedy byly kulisy, v nichž vznikal unikátní filozofický systém, který Sokrates před 2500 lety sestavil. Jeho základním kamenem bylo oproštění otázek týkajících se člověka a jeho života od existence bohů. Bohů, polobohů a různých nadpřirozených bytostí měli Řekové na 2000 a právě přízeň a nepřízeň bohů, jejich rozmary a ochota lidí darovat jim oběti měli podle obecného povědomí mít rozhodující vliv na lidské osudy. Sokrates přišel s něčím, co se nám dnes může zdát banální, ale tehdy to byla skutečná revoluce v myšlení. Začal klást otázky, které měly vést k vysvětlení života lidí nebo přírodních jevů bez vlivu bohů. A zdůrazňoval, že za to, jak žijeme, jsme zodpovědní my sami.
obrazně řečeno, snesl filozofii z nebes a usadil je na pevnou zem. Jeho systém je postaven na racionálním zkoumání každého aspektu lidské existence. Jeden příklad. Řekové v té době vyznávali 5 ctností. Spravedlnost, střídmost, statečnost, zbožnost a moudrost. Sokrates si však všiml, že pro každého tyhle pojmy představují něco jiného a přišel s tímto názorem. Ve skutečnosti tyto ctnosti nelze vzájemně oddělit. To, co je v nich společné, je vědomí lidského dobra. Právě toto dobro a jeho boj se zlem o lidskou duši se stalo úhelným kamenem jeho uvažování. Dobrý život pro něj nebyl život v bohatství nebo úspěchu, což do té doby považovali Řekové za zcela přirozené, a dokonce ani v kráse nebo čistotě. Pro něj byla důležitá lidská duše. Dobro je podle něj chrání, zlo je nenávratně poškozuje. Proto za nejdůležitější aspekt lidské existence považoval schopnost odlišit dobré od zlého. Ještě jeden příklad. Soudci se v té době v Aténách losovali z lidu, vždy na jediný den. Sokrates to kritizoval. Říkal, co když některý soudce, protože nemá patřičné vzdělání nebo zkušenost, dobré od špatného nerozezná a odsoudí nevinného? Pak se stane hrozná věc. Ani ne tak odsouzenému, ten bude trpět pouze fyzicky, což není tak hrozné, ale samotný soudce ublíží své duši a to je neskonale horší. Takovéto morální otázky nikdo před ním neotvíral a proto je dnes Sokrates považován za zakladatele etiky. Stejně unikátní jako Sokratovy názory byl i jeho způsob života. Bohatství, úspěch, rozkoše, nic z toho pro něj nebylo podstatné. V Aténách představoval jednu z nejpodivnějších celebrit, jaké kdy existovaly. Byl brilantně uvažující a charismatický, ale zároveň velmi kritický a často takřka nesnesitelný. Ale to zdaleka nebylo všechno. Oblékal se jen do tógy, chodil bos, většinou se nemyl a k tomu byl podle tradičního výkladu nehezký až ohyzdný. V podstatě byl stělesněním jakéhokoliv špatného svědomí města i jeho obyvatel. Na druhé straně to ale nebyl myslitel, který si někde stranou od lidí spřádá své filozofické konstrukce. Žil velmi čilým společenským životem. Měl ženu a 3 syny. Jeho manželka Xantippa byla velmi hašteřivá a měl to být jediný člověk, jehož se Sokrates obával. Když mu prý jednou vylila na hlavu nočník, prohlásil smířeně. Po hromu přichází déšť. Sokrates se také rád účastnil veřejných diskuzí a byl zván na tzv. Sympózia, což byly v zásadě pitky mužů dobrého původu, kde se diskutovalo, ale i chvástalo nebo intrikovalo. Údajně také nikdy nenapsal ani řádku, tvrdil, že psaní rozptyluje vědomí a uvězňuje ho. Paradoxní je, že přesto, nebo možná právě proto, jsou jeho názory zdokumentované lépe než jakéhokoliv jiného filozofa starověku. Postarali se o to jeho žáci, především Platón, sám později fenomenální myslitel, kteří poctivě zapisovali jeho myšlenky a postoje. Sokrates také sloužil v armádě, kde se zúčastnil několika bitev v počátcích Peloponéské války a podle historiků si počínal velice statečně. Právě Peloponéská válka však přinesla zásadní změny v životě Atén. Po vojenských úspěších nepřátel ze Sparty, kteří pustošili celou oblast, dal vrchní velitel Perikles příkaz, aby se obyvatelstvo z celého okolí stáhlo za aténské hradby. To byl počátek katastrofy. V přelidněném městě propukla epidemie dlouho považovaná za mor, dnes se historici kloní spíš k názoru, že šlo o tyfus. Každopádně nemoci podlehla třetina, podle některých odhadů dokonce 2/3 lidí ve městě, včetně stratéga Perikla, který byl nespokojenými Aténany ještě předtím sesazen. Po těchto událostech už nic nebylo takové jako za Periklova zlatého věku. Ateny si už nemohli dovolit tak široce pojatou demokracii jako do té doby, svoboda slova mizela. Sokrates byl za své názory a neustále kladené nepříjemné otázky stále častěji kritizován a také zesměšňován. Například v komedii Oblaka z pera tehdy velice populárního dramatika Aristofana je z něj naprostá karikatura. Uškodilo mu i přátelství s jedním z nejvýznamnějších aténských mladých mužů Alkibiadem, který v Peloponéské válce, již Atény nakonec definitivně prohrají, zběhl na stranu Sparty.
Tohle všechno dohromady dovedlo v roce 399 před naším letopočtem Sokrata až před soud. V atmosféře, kdy se posílání nepohodlných lidí na smrt stalo běžnou realitou, pak už nejvyšší trest za bezbožnost a zhoubný vliv na mládež nikoho příliš nepřekvapil. Sokrates pak odmítne návrhy svých přátel na útěk, protože by to podle něj bylo nespravedlivé vůči městu, které ho řádně odsoudilo, a měsíc po svém soudu vypije pohár s bolehlavem. Pak si přetáhne přes hlavu tógu a bude čekat, až jed začne působit. Poslední slova, která velký muž pronese, znějí takto. Krytone, Asklépiovi jsme dlužni kohouta. A filozofové i historici si už 2500 let lámou hlavu tím, zda šlo opravdu jen o Sokratovu snahu odejít z tohoto světa s vyrovnanými účty, nebo jestli do této věty zakódoval nějaké hlubší sdělení.